Gigantická životní vlna. Irský surfař Conor McGuire si užil díky hurikánu nad Atlantikem. Oblíbená slacklina v extrémních podmínkách. Pět kousků, které posunuly hranice lidských možností. Divoká voda na Islandu. S kajakářem a dobrodruhem Benem Brownem se vrátíme na jedny z nejkrásnějších a nejdrsnějších vodopádů světa. A vezmeme vás na tajný battle v breakdanceu. Red Bull BC One hostila ruská Moskva. Počkejte si na to. Drsný závod v nedotčené rumunské přírodě. To je Red Bull Romaniacs. Kameny, bahno, strmé stoupání. Tenhle závod má těžké úseky, které pořádně prověří i ty nejlepší jezdce. Red Bull Romaniacs ale není jen o rychlosti nebo jezdeckých dovednostech. Svoji roli hraje také štěstí. Stačí jedna chyba nebo drobná ztráta koncentrace, abyste přišli o možnost projet cílem. Závod je čtyřdenní a letos se jel za přísných bezpečnostních opatření. Tohle jsou záběry, které z loňských ročníků neznáme. Kvůli koronaviru pořadatelé jezdcům pravidelně přeměřovali teplotu. A co, tedy spíš kdo v Rumunsku tradičně nechyběl, to byli špičkoví jezdci. Bate Young, Billy Bolt, Manuel Lettenbichler nebo šestinásobný vítěz této akce, Brit Graham Jervis. Britská hvězda se ale musela spokojit s druhým místem. Já jsem spokojený i s druhým místem. Jsem spokojený, ostatně je mi už 45 let, důležitý je, že jsme si to všichni užili. Byl to skvělý závod. Po roce znovu na Romaniacs, jak skraloval mladý Němec Manuel Lettenbichler. Letos to byl tak šílený rok. A když se člověk vrací k závodění po dlouhé době, tak nic moc neočekává. Ale tady mi to sedlo. Byly to úžasné dny a jsem rád, že to nakonec dopadlo nejlíp, jak mohlo. Metrů a ohromná síla, to je vlna života. Vlna, na kterou 26-letý irský surfař Conor McGuire čekal dlouhá léta. Jedinečná šance na životní jízdu na surfu přišla 28. října. Příležitost, která není pro surfaře připravená každý den, přinesl hurikán nad Atlantikem. Na evropském pobřeží se jeho následkem zvedaly vlny koncem října do gigantických výšek. Rekordních výšek tentokrát nedosahovaly jen v portugalském Nazaré, které je obřími vlnami proslulé, ale i na pobřeží Irska. A to Conor uvítal. O rekordce v době, kdy je složité za vlnami cestovat, pokusil skoro za domem, na Malomore Coast. Sledovat a podpořit ho tak mohlo domácí publikum. Více než 18-metrová vlna vypadá děsivě a taky děsivá je. Je to jako když na vás padá mrakodrap. Člověku tady jde opravdu o život. Chybovat v gigantických vlnách může znamenat i rozsudek smrti. Conor McGuire začínal se surfingem ve svých 11 letech a brzy se stal evropskou špičkou. Před 3 lety se zapsal do povědomí světového surfingu s jížděním gigantických vln. Za sebou má několik velkolepých jízd i ve slavném Nazaré. Svoji vlnu života ale sjel tady doma, v Irsku. Slacklina natažená mezi dvěma stromy? Tak to je dávno nuda. Máme pro vás 5 netradičních míst, kde na slacklině balancovali ti nejlepší umělci. Tohle je oáza klidu. Tam se to balancuje samo, téměř. A 20 metrů dlouhá slacklina natažená na stožárech lodi ve výšce 25 metrů. Už to je pořádná dávka adrenalinu a k tomu předvést to nejlepší. 10 top slacklinistů světa změřilo síly na adrenalinovém Red Bull Slackship na Baltu u pobřeží polského města Gdyně. Úzké uličky starého centra tureckého Istanbulu. Odpolední čaj, pohoda a vůně vypraného prádla na šňůrách mezi domy. Ale není šňůra jako šňůra. Mezi prádlem se objevila světová špička mezi slacklinisty Alex Mason.
poslekla jině na kole ve výšce 120 metrů mezi dvěma skalami. To je kousek hodný šílence, který má velkou dávku odvahy. Světový šampion v triálu Belgičan Kenny Bailey se rozhodl, že se takovým výkonem zapíše do historie. Miluje totiž slackline i triál a obě své vášně spojil vysoko v horách. A absolutně největší úlet na slackline během letu. Hranice nemožného jsou posunuté zase o kus dál. Stometrový šplh po laně, jak na tak extrémní kousek trénuje hvězda OCR Thomas van Tonder a vezmeme vás do divokých vod Islandu. S kajakářem a dobrodruhem Benem Brownem se vrátíme na jedny z nejkrásnějších a nejdrsnějších vodopádů světa. Počkejte si na to už za chvíli. Trénink muže, který posouvá hranice lidských možností. Jihoafrická hvězda OCR, tedy extrémních překážkových běhů, Thomas van Tonder, si sám nastavil lockdownovou výzvu – vyšplhat po 100 metrů dlouhém laně. Šplh po laně je součástí OCR. Běžně to dělám, ale většinou jde o výšku nějakých 5 metrů. 100 metrů přímo ze země nahoru je úplně něco jiného. Musíme počítat s tím, že se lano o takové délce točí a houpe. Thomas se řídí heslem You don't stop when you find your limits, that's where you start. Tedy nezastavíš se, když najdeš hranici svých možností. V tu chvíli jsi na startu. A takhle vypadá jeho trénink na kousek, který ještě nikdy nikdo neskusil. Tento muž znovu půjde až za hranice svých možností. A proč si takovou výzvu vlastně dal? V letošním roce, kdy epidemie koronaviru ruší jeden závod za druhým, cítil, že stagnoval, nikam se neposouval a toho nenechávalo vůbec v klidu. Je zvyklý na akci a adrenalin. Při závodech OCR neustále překonává překážky všeho druhu. Vysoké stěny, plazení bahnem nebo ručkování. Najednou ale bez nových výzev a závodů přišel o motivaci, tak si vymyslel vlastní. Už tréninky ho dostávají daleko od jeho komfortní zóny a právě to Thomas miluje. Chci svými kousky taky inspirovat lidi, aby viděli, že mohou dokázat daleko víc, než si myslí. Island, meka kajakářů, kteří milují tu nejdivočejší vodu, drsné, ale krásné vodopády a samozřejmě ty nejextrémnější jízdy. Přesně to jsou důvody, proč je právě Island jedním z nejoblíbenějších míst Novozélanďana Bena Browna. Tenhle kajakář a dobrodruh už zcestoval celý svět. Objevil nejrůznější zákoutí naší planety a má za sebou více než 10 prvosjezdů. Rád se pouští do míst, která nikdo před ním nikdy nesjel. Vrátíme se s ním na jeho legendární jízdy islandskými vodopády, včetně toho nejslavnějšího, Aldeyjar Falls. Nachází se v severní části země nedaleko Reykjavíku a mnoho kajakářů si právě tady polámalo kosti. Vodopád měří bezmála 20 metrů. Po tom, co dáme ten vodopád, tak se dostaneme hodně hluboko pod vodu. Myslím, že klidně i 10 nebo možná i 15 metrů. Tak to bylo bláznivý. Jako bych fakt padal z dalších 15 metrů. Zanořoval jsem se pod vodopádem, pořád hlouběji a hlouběji a nemohl jsem s tím nic dělat. Islandská cesta pokračovala dál na sever. Jízdy tam byly dál divoké, ale ve srovnání s Aldeyjar Falls už o dost poklidnější. Taneční bitva jenom pro zvané. Red Bull BC One hostila ruská Moskva. Bližší informace o místě konání tohoto tanečního svátku ale nejsou. Je totiž tak trochu tajný. A navíc, otevřený jenom určitému počtu lidí. Tanečníci poměřují své umění vždy jeden proti jednomu. Jde o souboj v breakdanceu, který se vrací trochu do starých časů tohoto tanečního umění.
Red Bull BC One nabídl 8 battlů, které připomněly kořeny tohoto tance. Breakdance se zrodil v jižním Bronxu v New Yorku nebo v Los Angeles na začátku 70. let 20. století. Я надеюсь, здесь никто не спит, я надеюсь, каждый наблюдает за...